Takže zdarec lidi, zdravím vás u nového Let's Play dobytí Minecraftu ve dvou. Já jsem Minecrafták 1, 2, 3 hlavní a tady máme vedlejšího kámoše, je to Omer 98, jinak Luboš 99, zdarec kámo. Bambu, zdraví vás Luboš. No a dneska bychom mohli nějaký suroviny sehnat a třeba v příštím díle si postavit dům. Takže Lubán, jdi na suroviny, nazbírej dřevo. Tak. Jdu na kravičku. A ještě vlnu. Jo, vlnu. Zkusí taky senat, jo? Já tady najdu, ale zkusím senat. Krávu jednu. I ta kráva prostě nechce. Těch cípla. Mrknem, si nenajdem nějakou ovečku. Já nemůžu najít ovci. A už ji vidím. Máme nějaký jeskyni, na to budeme až potom. Na druhé straně bambusy, ale potřebujeme ovečky, takže... Co s tím? Co? Ejď, ovce. Trošku laglí, no. Takže mám jednu vlnu, brácha. Fajn. Máš ty? Tak já mám 27 dříví. Když to dělat prstínka, že jo. Tak já ti jdu pomoct s těma ovcema. A na tím třeba jednou. Mám 2 vlny, Luba. A co řeknem? Asi řeknem to, ne, že budeme mít asi jednu postavu. Tamhle naproti vidím bambusy. A kurňa, ještě jednu. Mně se to strašně laglo, ne? Já nemůžu normálně zabít krávu. Tu ovci. Kurňa. Takže... Mám 3 vlny, Luban. To ovce. Ale já jdu zatím pro bambusy, Luban. Já vidím. Tady jedny. A bambusy se nám budou hodit. A potřebujeme nějaký kamen, Luban. Seženeš kameny? Jo. OK, a tamhle vidím ještě taky. A kde jsi vůbec? Jo, už tě vidím. Takže, Luban, vem ty bambusy, vidíš je? Yes. Tak je vem a já tady se mrknu, tomu pár písků. Mám vlny. 3. Teď mám na prostýlky. Teď pro bambusy. Budeme potřebovat krumpy, Luban. Mám železo totiž. Ej, co pomůžu? Mám železo, brácha. A, zombie. Potřebuji krump, Luban. Ne, ona! Kde jsi? Jo, tam. No tam, Luban. Víš mě? Máš to? Stačí dřevěný krumpy. Já tady taky mám to. Takže mě někam postavit základnu. Tady bude, tady. Dáme. Zatím uděláme si takový menší baráček. A v dalším díle bychom ho dolepšovali a více. Takže tady by to takhle mohlo být. Dej mi to krum, please. Já mám 3 bambusy, 20 líny. No, teď to. Dej dveře hlavně. No, dej mi ten krum.
Je ten kruh. Kolik máš tu dřeva? Dej mi kruh. Takže tady dáme někde. Koro, dej mi kruh. Já jdu pro železo. Já sem dám bambusy, oni tady budou růst, takže sem dám. Bambusy vždycky lidi rostou jenom u vody, nikdy jinde s nima nepočítejte. Ty vole. Tady zastavím. Takže tady dostaneš špety. Krom. Krumpy. Dva. Díky. A tady jde to podvodí. Já tady mám uhlí. Ty krávo, vlastně ono se s tím nemůže kutat. A zom. Musíš vykopat nejdřív. Dáme. My jsme si udělali kameny. Jo, to je bitka století zombie, ty vole, versus Minecraft jenom je mě hned prdnul ten krum. A mám 2 sknělý ruban. Okay. Ale já tady nakutám pár toho dřeva, protože ty dřevěný krumpy nic nevydrží. Uhlí vykutáme potom. Já ti dám kameny a vyrobíš ty krumpy, jo? A koukám, že točíme docela dlouho, takže za chvíli budeme končit. Tak 2 minutky ještě. V příštím díle. No? Tvojí vlnu, abych udělal postele. Jo, tady mám jenom železo. Tak k němu pokopu. To asi prdne, co s dřevěným, nebo ne? Co? No, musíš nejdřív vykopat kameny, no taky a z kamenů udělat kamenný krumpáče. Už mám to asi 15 kamenů, takže uděláme krumpy a pece. OK. A mohli si pohnout, protože za chvíli... Jo, musíme se vyspat, noc, aby to... aby se musíme vyspínkat. OK. Takže poslední tady mám. A budeme končit. Příštím dílem. Že se potom dává asi 3 hodiny na to. Na ten. Ale bambusy nám tady. Wow, ty jsi to vykraftil. Tak dále. Jo, ale ty mi zavřeš ty koro. Ví? To už máme 6, jo. A tady máš 29 kamenů. 25 líny. 4 to. Já jsem si vzal ty. A 2 schnilí. Můžu do 6? Jo, můžu do 6, ok. Tam dám ty věci. Kamenek. V 6 máš tu vlnu, jo? A... ok. Pojď pinkat. Budeme končit. Takže jenom se vyspínkat. Potřebuji akorát tvoje vlny. Tam jsou v peci, jsem ti dal. 3. Druhé, 3. No, tak to jsem trochu nevymykám. A speedia. Já se radši do toho speedy pustit nebudu. Dělej, tak dělej. A jdeme hajat. Takže končíme dnešní video. A nezapomeňte dávat lajky a v příštím díle zdar. Počkejte, jenom se vyspíme. Nás to vykopne z postele. Tak a už je den, takže čabas lidi. Zdraví vás Minecraft, takže zdar a Luboš 99, pozdrav. Ahoj. Tak čus.